Strejc, ale ten dneska pít nebudu. Dáme velké. A malé tam můžeme to taky. A nebře nám to už, kluci? Tady máte speciální takový balíček. Jsou majstři. Majstři vlci. Pojď sem, pojď sem. To nejsou majstři. Ty vole, ten nádhera. Já jsem nemyslel vlci, jako horoví vlci. Využívnu. Kusek. To ještě není, to vidím. Já to nesu. To nejsou já, to je srdce. No. Tak dej Salimu, ať si trochu kusne. Budeme hledat. No. Játro, to poznáš. Ty ho to se bude blbě hledat. Játra najdem. To najdu. Tady jsou. Tady. Vidličku. Podaj vidličku a tuto. Jelej, Zajde, nechoď před kamerou furt. Už prchají. Jsou tady. Má jich Vojta, jich má hoši. A už by měli být? Jo, zkus to. Rozřezíš. Kluci, víte, ten před kamerou chlumíte. No, měli by tam být ještě jedny, ne? Nebo byl jenom jeden podílek těch játer? Jenom jeden podílek, ne? Určitě. To nevím. No pitla. Hledaj. ještě tam byl jeden podílek. Já nevím právě. Chlapci, to je ono. Kurviňa. Pojďme solit. Počkat, musíme koštovat prvního. No počkej, nejsou tam ty játra teda. Máš jedno, ne? No to právě, že nemáš. To je tvrdou, no. To nevadí, už budou tvrdé. Teď už jsou tvrdé. Ale ne, já jsem to rozkolil na půl a potom co jsem nesl, tak znovu na půl. Nebyly jenom jedny. Akorát, že oni vypadali takto veliké. Ano. A oni byli malé vlastně. Chtělo by to lžičku. A hodit To vypadá dost dobře. No to by vám šlo, chlapci, co? Natoč to, hospodu. Kusí do toho, pořádně to kusí. Já jsem zase nějak nezačínám rozplastávat. A za to já vůbec nepiju. Vojto, pij rovnou z toho, nalévaj si, pij z toho. Ne, fakt nestice, normálně pij. Ale ne, to je blbý. Kamila. Jeste rychle, Kamila jde. Ty no, to už se nenajím. Ona bude dělat na všechno. To je hnusné. No jo. Je to slavně dost. Ale mně se tohle zase nelíbí. No káboj. Ty jo, je to dobré. Ostatní si nebude. Odnes mu židlo tam. Ale je to ještě málo slané, fakt je to málo. Však jdete do vody, no. A je to vynikající.